Jak jinak než basketbalovým utkáním uctít legendu, která se právě tímto sportem proslavila. Helena Jošková-Malotová byla rodačkou z Dubňan a jednou z nejlepších hráček historie české košíkové. A právě na její památku vzpomněli místní sportovci 3. červnovou sobotu. Přátelského utkání se zúčastnili družstva dětí z basketbalu Dubňany, jejich rodiče, učitelé, bývalí spoluhráči Heleny Joškové-Malotové a sponzoři akce. Ten nápad byl takový tady z Dubňan, co tady jsou ty pamětníci, že nám zemřela minulý rok, no před minulý rok paní Jošková-Malotová, s tím, tak jsme došli s tím, že bychom chtěli uctít nějakou památku a udělat nějaký vzor pro ty děti. Jo, a tak se nám to trošku povedlo, jo. Musím říct, že opravdu rodiče všetci došli, jo, je nás víc jak 90, takže snad si zahrajou a nějak uctíme tu památku. Nejde o to, kdo vyhraje, ale že si zahrajeme. Já opravdu bez nějaké fráze nebo přetvařování, já smekám, že takhle já si představuju uctění legendy. Přesně takhle. A je skvělé, že to tady v Dubňanech dělají. Druhý ročník memoriálu Heleny Joškové-Malotové se tedy těšil hojné účasti. Přičemž nejmladšímu hráči bylo 6 let a tomu nejstaršímu 60. Město, můžu říct, že máme v něm dobrou oporu, máme možnost tady v hale trénovat, máme možnost tady hrát turnaje. Mě pomáhá nám i s nějakým logistickým pořádání těchto turnajů. Musím říct, že je opravdu velmi dobrá spolupráce. Součástí týmu sponzorů a spoluhráček byl také sportovní novinář a televizní komentátor Jakub Bažant. Měl jsem to štěstí paní Malotovou poznat osobně a myslím si, že opravdu byla výjimečná tím, jak milovala ten basket. Hrála ho mimochodem do vysokého věku 44 let, to už dneska neuvidíte. A myslím si, že byla hrozně odpovědná taky vůči sobě i vůči spoluhráčkám, takže to byly podle mě takové její hlavní vlastnosti. No a jako u všeho, v čem se dosáhne mistrovství, tak dřela. No. Já považuji paní Malotovou Joškovou, rodačku z Dubňan, za jednu z nejlepších basketbalistek historie. Ono se to taky těžko poměřuje přes generace, to je třeba říct, nicméně opravdu si myslím, druhý největší počet reprezentačních startů, 10 vrcholných akcí, 3 mistrovství světa, 7 mistrovství Evropy a jenom ze dvou těchto 10 akcí odjela bez medaile. Jednou byla 5., jednou 9. s týmem, no a jinak stříbro nebo bronz. Bohužel to zlato tehdy bylo pronajaté právě od zmiňovaného Sovětského svazu. No. Memoriálu se zúčastnili také někteří rodinní příslušníci Heleny Joškové-Malotové a společně si zaspomínali na to, co pro ní tento sport znamenal. Ona v podstatě obětovala basketbalu skoro vše, teda, protože i když skončila teda svoji závodní činnost, tak se tomu pohybu a sportu věnovala teda naplno. A pokud mohla, tak každý den chodila cvičit. V podstatě byla i zaměstnána teda v tělovýchovné jednotě, takže tam pokračovala teda v péči teda o sportovce jako takové. Vzpomínám na ní moc ráda. Helena byla moc hodná, skromná děvčica jako. Vyrůstala v takových nějakých moc bohatých rodičů. Byla moc fajn, kamarádská jako. Měli jsme se rádi. Ještě jsme nechodili do školy a už jsme chodili do Sokola. Jako jezdili jsme cvičit prostná, tenkrát se cvičívalo. Byli, třeba jsme jeli do Hodonína taková, jak jsou teď Spartakiády velké, tak tam bývali malé. V Kyjově, na Slovensko jsme jezdívali. No a já jsem potom začala hrát košíkovou. A to už jsem byla starší, no, tak jsem ji jako k tomu přemluvila, jako, aby taky šla. No, já jsem se zamilovala, nechala jsem košíkové a Hela postupovala pořád.